V okolí Kralup nad Vltavou řádil falešný policista. Podvodník, vybavený policejním průkazem a odznakem, zastavoval nic netušící lidi, kterým pak kradl věci. Mobilním telefonem počínaje a osobním vozem konče. Skuteční policisté už podvodníka dopadli. Více zjišťoval Ondřej Špalek. Ondřej, kde vzal zloděj pravý policejní odznak a průkaz? Dobrý večer, tak podle všeho je nejspíš někde našel, nebo je ta možnost, že je někde ukradl. Uniformu neměla, tak se vydával za kriminalistu, kteří chodí běžně oblečeni v civilu. Podle všeho jde o mimořádně výmluvného a také přesvědčivého člověka, který své oběti v podstatě ani nepustil ke slovu. Kolik lidí se mu podařilo okrást, se zatím v tuto chvíli neví. Poslední kousek mu ale vyšel teď o víkendu. Miroslav Koštěň z Kralup nad Vltavou. Podvodník ho zastavil, když přijížděl autem domů. Předložil služební průkaz a muž požádal, aby mu zapůjčil své soukromé vozidlo za účelem odvozu na nejbližší policejní služebnu. Zakřičel jenom z okýnka, za hodinu je tady a odjel. Samozřejmě už se ale neobjevil. Miroslav Koštěň měl štěstí, že kralupští policisté rychle pochopili, o koho se asi jednalo. 23letého muže s bohatou trestní minulostí, většinou majetkového charakteru. I s autem ho brzy zadrželi. Přestože najel pouhých 40 kilometrů, stačil spálit spojku. Když jsem já byl přivezen na místo pro to auto, tak to auto už nebylo schopné jízdy. Díky odznaku a průkazu získal podvodník věci i od dalších lidí. Jedna mladá dívka mu například půjčila mobil. Kolik takových případů bylo, skuteční kriminalisté teprve zjišťují. Je pravděpodobné, že mladík skončí znovu za mřížemi. Ondřej Špalek, Televize Nova. Tak za chvíli uvidíte kocoura cestovatele. Během 18 dnů urazil na nákladní lodi 3,5 tisíce kilometrů. A ve sportovních novinách se dozvíte, že moskevský Spartak už nemá zájem o Dominika Haška. Zůstaňte s námi.